Dnes tady máme opravdovou pecku. Tato nemovitost vás bude zajímat, protože je pěkná, moderní, luxusní, zařízená a komplet k nastěhování. Nemovitost se nachází na ulici Mřetická v Praze 4 v Písnici. Dům stojí na pozemku, který je napojen na všechny inženýrské sítě. Dispozičně se jedná o stavbu 6+KK ve třech nadzemních podlažích a dům byl zkolaudován v roce 2014. Celý pozemek má 435 metrů, čistá zastavěná plocha domu je 128 metrů čtverečních. Dům je postaven z cihel Porotherm a je zateplen 12 cm fasádním polystyrenem. A jsme v hlavní místnosti domu. Moderní otevřený prostor obývacího pokoje s dokonalým kuchyňským koutem a bezvadnou linkou se spotřebiči má plochu 40 metrů čtverečních a je vytápěn podlahovým topením. V rohu pokoje je pak krásný, moderní, minimalistický švédský krb. Celý tento prostor je krásně prosvětlený dvěmi velkými okny a to je vstup na zahradu. V kuchyni budoucí majitel najde vše, co by se přál moderní kuchyni. Varná deska Bosch, šuplíky z pojezdy, velká myčka, sporák, trouba a vestavěná lednice. Velice nadstandardní je i tato 6-metrová šatna s mnoha uloženými prostory v těchto vestavěných skříních. A tady jsme v krásné místnosti garáže. 7,1 x 5,5 metrů, čili 40 metrů čtverečních. Je tady bezprašná podlaha, automatické dveře a vejdou se sem v pohodě dvě auta. Garáž je také postavená z cihel Porotherm a zateplena. Z garáže je pak praktický východ dveřmi na zahradu a dalšími dveřmi se dostanete zpět do domu. V koupelně sousedící s ložnicí máme toaletu, sprchový kout, saunu. V další koupelně, umístěné na tomtéž patře, je plynový kondenzační kotel Protherm a teplá voda je z bojleru 120 litrů. Na patře je pak ještě další, tedy třetí pokoj. A zde jsme ve třetím nadzemním podlaží. Je zde zřízen jeden velký 60-metrový pokoj, na každé světové straně jsou dvě velká střešní okna a jednoduchou sadrokartonovou příčkou lze vytvořit dva pokoje 30-metrové se samostatnými vchody. Chcete-li si dohodnout prohlídku tohoto domu, prosím zavolejte mi 739 500 614. Milan Gavenčiak, Remax.